Čahoj, čas dar a nazdar u dalšího Lemplova pokračování ve hře Car Mechanic Simulator. Máme tu naše Porsche 900, ne? Není to 900, je to Carrera GT. A už nám tady moc věcí nezbývá, než to zprasíme. Horší to bude s těma pneumatikama. Tak jo, hele, zbývá nám tady v podstatě už jenom přední náprava. Koukám, že díly na to dokonce máme. Ku podivu. Sám se divím. Takže si to všechno poskládáme. Hele, příčnej stabilizátor. Já bych si vyčistil nákupní košík. Tak. A začnem tam házet ty věci, které nemáme. Tak, já si myslím, že tady z toho máme zatím všechno. Já ti ho tam našroubuju, já ti ho tam dám. Hele, palivová nádrž. To taky nemáme, jo. OK. Dobře, spojovací tyč. Taky nemáme. Tak, krycí plech, poslední. Takže ten si dáme taky do nákupního košíku, náboj. Ten mám takový pocit, no, tak ten už si tam nedám. Brzdový kotouč, brzdový destičky. Brzdový cmen. OK, super. Ložisko, víš, to jsem si mohl dát na nákupního košíku taky. Tak, tohle z toho potřebujeme dvakrát. Asi len bloky nemáme. Tak, nádrž si tam hodíme taky. Dvojitý tlumič, ten taky nemáme. Ty krásu, my toho nemáme nějak hodně. Jo, my nemáme ty silen bloky, takže ramena těžko nasadíme. Krycí plech taky nemáme. OK. Tak jo, hele, jdem na to. Stabilizátor. Palivová nádrž. Spojovací tyč. Vezmeme dvě. Krycí plech, ten potřebujeme jenom jeden. Náboj kola. Tak jeden. A silen blok. Těch budeme potřebovat úplně moc, hafo. Tak. Jdem to poskládat. Já se těším, až to vezmeme na tu trať. A trošku to zprasíme. Hele, tady hon se ještě nádobka na ostřikovače. Přístupné z motorového prostoru. Čerpadlo nemáme. Šejda. Nic, hele, namontujeme tu nápravu. Protože ta nás tady teďka asi drtí jako úplně nejvíc. Když už jsme u ní. Počkej. Spojovací tyč. Ty, a my nemáme ani kulový čepy, jo. Ty kráso. Jsme vybraný. Nemáme vůbec nic skladem. To je vidět, jak se tady maká. Tak. Hele, tuhle stranu bychom měli. Tady dáme ještě horní rameno. Tak. Jasně. Tady už nám chybí jenom tlumič. Počkej. Tady máme ještě přední spojovací tyčku stabilizátorů. Takže tu si dáme taky do obchodu. Tak. Kulový čep řízení, ten teďka už jsme... Nevím, jsem to úplně zapomněl, jestli ho mám nebo nemám. Jo, a já jsem koupil jenom jednu tyčku stabilizátoru. Lempl prostě, klasika. Takže si koupíme ještě druhou. Tak, teďka bych potřeboval. Hele, krytku máme. Já se potřebuji dostat na ten silen blok, tady. Oj, nevidím nic. Tak. Tady ho dáme taky. Hele, horní rameno. Tam můžeme taky navočkovat. Je to tam. Tak, silen blok. OK. Rameno. Poslední. Tak, teďka tady dáme kulový čep. Jasně. Ale náboj kola, ten jsme nekoupili. Já jsem si říkal jako, že něco nám chybí. Počkej, náboj kola, ale ten tady nemáme. Jak to? Co ho dáme takhle. Ale ložisko. Krytka. Náboj předního kola. OK.
My bychom měli být schopni to poskládat zpátky. Ložisko. Aha, brzdový kotouč. Dobře. Takže ten taky nemáme. Tak rovnou vezmeme asi 4, máme do zásoby. Tak, brzdový destičky, ještě máme. Super. Třmen tam jsme schopni dát taky. Jo, krámě trošku tady straší ta nádobka ostřikovače, ty kráso, kudy mi se tam dostaneme. Počkej, budeme muset asi jako vyndat víko kufru. Aha. OK, ono to tady je takhle schovaný. Nádobka. A rovnou jí dolem teda. Ona tady jako vůbec není vidět, že tady nějaká je. Tak, pěkně doplná. Jako vždycky. Ale ostřikovače ty se nikdy nestratí, jo. Tak. Dobrý. Tu kapotu jsme jako nemuseli úplně demontovat. Lampl, klasika. Tak, a teďka dvojitý tlumič, jo. Tak to budeme muset tady nějak. Ale dvojitý tlumič máme. Ale jenom jeden. No. Takže budeme muset koupit ještě dvojitý tlumič. Já jenom doufám, že mám jako všechny ostatní díly. Dvojitý tlumič, pružina. A nemáme vršky, jo. OK. Takže dvakrát. OK. Počkej, co to je zase za zradu? Aha. Takže potřebujeme tenhle. Dvakrát. Tak. Je to tam. Sebrat. Spojit díly. Počkej, počkej, zadní pružina. Co to je? Počkej. Dvojitý tlumič. Pružina a vršek. Tak. Sebrat. OK. Hodíme tam ty tlumiče, který nám tady chybí. Já jenom doufám, že toho na tom autě nechybí víc, jako jo. Ale tady chybí ještě tyčka stabilizátoru. Oj. Krucinál, kam je to odhazuje? Čerpadlo nemáme ještě. Lempl prostě, no. Klasika. Palivové čerpadlo. To je zase v elektronických částech? Zděláte srandu, ne? Palivové čerpadlo? Počkej, co to je za zradu? Jak to, že tady není čerpadlo? Počkat. Palivové čerpadlo. Kde máme palivové čerpadlo? Tamhle. A? Víš, že tady je? Srandu si ze mě bude dělat. Tak. Tady nám chybí ještě ta tyčka. Takže to tam našroubujeme. Tak, tady nám chybí ten tlumič na té levé straně. A teďka závodní pneumatika. 245 40 R18. Já nevím, jestli ty disky mám jako upravovat. A to je jaká blbost. Carrera GT, tady to jsou správné disky. 265 35 R19. Disk Carrera GT ET0. Disk Carrera. Jdeme na to. Ne, to jsou pneumatiky. Tak, máme si tady GT. Jasně, ET0. Myslím, že to byla 19, ne? 4 kousky. A dáme tam ET20. Doufám, že jsem koupil teďka správný disky. Počkej, zkusíme. Já doufám, že jsem koupil správně. Ty krásou, tam mají být 20. Já koupil 19. Šo. A ještě... Může mi někdo vysvětlit? Proč to má jiný rozměry?
To je nějaká blbost. 265 a 335. Cože? Zkusíme se podívat do informací o autě. Hele, fakt že jo. Takže my potřebujeme ještě dvacítky. Takže 20. Dva disky. A dáme tam ET20. Tak. A teďka. Potřebujeme pneumatiky. 265, 35, 19. 265, 35, 19. Ale jaký pneumatiky? Závodní. A ale který? Cčko nebo? To má být asi tato. 235, 65? Ne, 265, 35. 265, 35. 265, 35. Proč to nejde? Hele, já mám asi nějaký problém. 265. 35. 19. Koupit. Tak, a teďka potřebujeme 335, 30, 20. 335, 30, 20. Teď jsem to zapomněl. 335, 30, 20. Zase jsem to zapomněl. 335, 30, 20. Takže 20. 335. 30. Tak. Já jsem to zase zvojitil. Počkej, 20. 335. 30. Já jsem koupil jenom jednu. Tak, teď se schválně uvidí, jestli jsem to zvojitil. Takže. Dáme nasadit. Máme tady 20kový disk. A dvě 20kový pneumatiky. OK. Tohle vypadá docela nadějně. Že jsem to jako nemusel úplně zmrzkat. Tak sebrat. No, dáme tady druhou 20ku. Tohle vyvážíme. Tak. Dobrý. A teďka. Chcem tu 19 nasadit. Proč jsou tady samý 20kový disky? Jo, to je ET20. Počkej, jak teď jsem z toho blázen. Protože my máme 19kový disky, ale 20ku nemáme ani jednu. Jo. Co to je? Tohle to není vyvážený. Jo takhle. Už tomu začínám rozumět. Takže my máme 20. Ta druhá 20 není vyvážená. Tak. Jasně. Sebrat. Já nechápu, jak je možný, že tady je prostě větší kolo, jo. Očknem to tam. Tak. A teďka musíme vymyslet tu 19. Takže 19kový disk. A je to 20. A na to dáme. Pneumatiku závodní. 265, 35, 19. OK. Tak to vypadá, že jsem to úplně jako nezvojitil. Ale stát se ještě může cokoliv. Sebrat. Nasadit. Vyvážit. Tak. Máme. Sebrat. Sebrat. Vyvážit. Tak. OK, máme.
Můžeme to nasadit na auto. Tak. Hodíme to tam. Jasně. Druhý kolo. Je to tam. Teďka to auto přesuneme na diagnostickou trať. A potřebujeme. Ne, diagnostická dráha mě nezajímá. My potřebujeme seřídit geometrii, která je úplně rozhozená. Ale jako úplně. Tak. Jasně, máme. A potřebujeme se řídit světla. Jo, počkej. Co ještě druhý? Tak, hotovo. Takže geometrii máme. Seřízeno máme taky. A teď nás čeká naše oblíbená dráha závodní. Tak, vybrat vůz. Porsche a odjet. No, a teď to bude sranda, protože Lempr se ukáže. Tak, a teďka zkusíme zase zajet nějaký nejlepší čas, jo. Jestli se nám to povede. Ty kras, je, já jsem to rozbil. Víc se to nedá řídit to auto. Myslíte, že by to bylo kvůli těm pneumatikám? Ty krása, jako ono to jede, jo, neříkám, že ne, ale chová se to tak jako docela divně. A geometrii máme srovnanou. Ale to dáme, nějaký kolo s tím zajedem. Tak, brzdy. Zatáčka. Proč to tam takhle mlátilo? Oj. Oj. Já za to asi beru nějak moc. Ty krása. Ono to furt hrabe, oj. Dobře, zatáčka. Jo, ono stačí si dát jenom nohu z plynu. Aha. Tak. Prostě musíme, jako u každého auta, musíme zajet, oj. Musíme zajet prostě nějaký čas, jo. Aby jsme měli s čím porovnávat. Ale to je fofrník jak hovado tohle auto. Brzdy, brzdy. Oj. Oj, oj, oj. Lempr to ještě rozseká, ne? Tak. Akorát nechápu, proč se zezadu vozejívají takový rány. Není třeba možný, že jsme zapomněli tam dát tlumiče nebo něco. Myslím, že to úplně moc normální nepřijde teda jako. Tak, tady doleva. Další zatáčka. Jsou hrozný rány. To je fakt, jak kdyby tam něco chybělo v tom autě. Ale vrátíme se zpátky do garáže, protože tohle je nějaký divný, ne? Jakože bychom tam zapomněli něco dát. Ne? Tak je tam všechno? To má 100% stav? Počkej, já potřebuji trošku to přepnout. Tak. Hele, interiér 81%, jo. Zisk 117 tisíc. Mrkejte na to, ani jsem to nerozbil. Volant a sedadla. Vyřešíme. Očroubovat. Tak. Demontáž. Volant. Sedadlo. Sedadlo. Tak, teďka do obchodu. Proč nemůžu do obchodu? Interiér. Dáme Porsche. Aha, tak moment. Tak to asi nebude úplně ono. Proč to nejde krucinál? Čekaj, namontovat. Levé přední sedadlo. Jo, ono to tady má jako Carrera GT? Aha, tak to bude ono. To bude ono. Takže my si tady dáme GT. Hele. Dvě sedačky a jeden kožený volant. Tak, ne,
A potřebuji do interiéru. Namontovat. 100% volant. Sedačka. Tak, a je to tam. Yes. Tak, teď se podíváme na hodnotu auta. Na kolik se nám to vyhouplo. O 3000 se nám zvýšil zisk. To je jako hodně pěkný. Tak jo, hele, máme další káru hotovou. Já jenom doufám, že se vám líbí. Ještě tak poprosím komentáře nějaký. Jak se vám tohle Porsche líbí. A já si myslím, že ho můžeme jako střelit, protože stejně nemáme prachy. Takže dáme prodat vůz. Máme 219 tisíc. Hele, a teď je otázka. Co se nám skrývá na parkovišti? Ale my tady máme toho Golfa. Přesunou do garáže. Vy jste mi psali, že mu mám dát nějakou barvu. Počkej, kde to máme? Kde je ten Golf? Kam zmizel? My jsme ho přesunuli do garáže. Jakože by byl venku, jo. To se mi jak nezdá. Jo, hele. Máme ho tady. Fakt, že jo? Takže já ho přesunu do lakovny. A dáme mu nějakou barvu. Vůz je špinavý. Aha. A já bych mu dal doma růžovou. Co myslíte? Doma růžovýho Golfa. Jo, dáme růžovou. Tak, přesuneme ho ven. Až se nás stříká. Ale normálně růžovej GTIčkový Golf. Tak, dáme si ho před vrata. A čumte na to. Za mě super. No má jůžovej Golf. Jůžovej. Tak, ale za kolik ho prodáme? Karoserie 95%, jo. Prostě máme tam nějakou vadu. Na karoserii. Ale 27 000 zisk. To si myslím, že je docela slušný. Takže ho taky střelíme. Tak, hele, máme 261 000. A máme tady tyhle ty dvě vraždy. A mě by zajímalo, na který auto se vrhneme jako první. A víte, co bych udělal? Já bych se pustil zase do nějaký stodoly. Výborně, hele, stodola. Hele, Honda? Počkej, fakt je to jako Honda. A nebo je to zase nějaký verk? Jo, to je Hinata Kagura. To mě úplně nezajímá. Tohle mě jaký nezajímá. Víš, počkej, my jsme možná mohli... To je všechno v bordelu. Možná, že bychom tu Hinatu Kaguru mohli koupit. Já bych to koupil. Koupit vozidlo. Kde máme možnost koupit? A já to koupím. Dáme to na parkoviště. A tady už asi jak žádný překvapení nebude, jako v podobě Porsche. Protože my hledáme hlavně Porsche, že jo? Tady ten bazmek, to už jsme stavili, to mě jako úplně nezajímá. To jako není nic zajímavýho. Nic, tak tady fakt nic není, no. Tak, jdeme na mapu. Zpět do garáže, odejít bez dílu, ano. A jdeme na další 100 dolů. Akorát víte, co jsem blbej. Proč já to neprohledávám a nehledám mapy? A nebo bedny. Jsem lempl, co? Já si myslím, jako, že zrovna bedny a mapy by se nám hodily. Počkej, tady. Nic. Tady je nějaký šrot. Hele, bedna. To říkám. Prostě bedny se nám hodí. Já nevím, jestli tyhle ty šroty jako stavět. Počkej.
Třeba bych nějakou mapu. Nic. Počkej, co tam bylo za díly? Sakura. Mě úplně nezajímá. Mě spíš zajímají bedny a mapy. Co tady je za verk? Nic moc, co? Počkej. Prohrabem ten šrot. Ale tam je nějaká sedačka v dobrém stavu, 92%. Tak to třeba bednu anebo mapu ještě nějakou. Jestli tady něco najdem. Co to nevypadá. Ale je důležitý prohrabávat ten šrot. Ale bylo by to prýma jako. Najít tady třeba dvě bedny nebo mapu. No ale auta nic moc teda. Teda tohle se to nějaký nezajímá. Tohle jaký nic. Počkej, tady by možná něco mohlo být, ne? Není. Volkswagen Golf 8, přední kryt. Vidíš to, tady se válí věci na Golfa. Osmičkovýho. No tady nevypadá, že by se tady něco schovávalo. Zajímavýho. Fakt že nic? Tak tady už asi nic nebude. Dáme si do třetice všeho nejlepšího, jo? To znamená třetí 100 dolů. A budem doufat, že tady něco najdem. Samý vraky. Víš, počkej, tohle to by se nám možná mohlo hodit, ale já ty auta, já chci spíš jako DLCčkový auto nějaký. Než tyhle ty. No, tohle je o ničem prostě. Hledáme bednu. A nebo mapu. Nic. Tak nic. Tak nic. Taky nic, jo. Tak dneska úplně v tom šrotu teda štěstí nemáme. Hele, bedna. Super. OK. Tak další. Počkej, co tam bylo za ten rozvodák lepší? Že ten stejně neopravím, takže to mi může být úplně jedno. Tak, podíváme se tady. Nic. Tady nejsou vůbec auta. Prostě žádný zajímavý auto. Tady taky nic. Tady už jsem, mám takový pocit, byl. Jo, hele. Zase auto o ničem. Nevadí, zkusíme se podívat po mapě. A po bedně. Jestli náhodou... nebudeme mít aspoň malinko to štěstí. Hele, blok! Ten chci, ten je v docela dobrém stavu. Sice nevím na co je, ale máme aspoň do zásoby. No, tak to jsme tady skončili. Koupili jsme si tady dvě věci. A zkusíme štěstí na vrakovišti. Nevím, jestli se tady zadaří něco. Nic. To je nějaký auto. Co to je za auto? Hele! Land Rover! DLCčkovej. Paráda, berem ho. Dáme ho na parkoviště. Tě, máme Land Rovera. Já jsem říkal, že najdeme něco zajímavého. Zkusíme prohrabat ještě šrot. No, možná bych se na ten šrot jako zvysoka vykašlal. Já bych se zkusil podívat jenom po autech. Jestli tady nebude něco zajímavého.
Tady takhle jako nevypadá, že by něco bylo. Tady je nějaká stará vražda. To mě asi úplně nezajímá. Prosím, ať je tady něco zajímavého. Co je tohle? Co to je? Nic moc. Nechci. Já potřebuji nějaký Porsche. Nebo ještě jednoho Land Rovera. Tohle by se mi líbilo. A zkusíme se pár do šrotů. Nic. Absolutně vůbec nic, jo. Ty tady nic nemají? Jak to? Tady nějaký auto. No, to je nesmysl. Ty dneska tady vůbec nic nemají, kluci. Nemůže to být schovaný v regálu, něco? No mé vrakoviště úplně mrtvý. Vůbec nemají nic na výběr. Spám ještě tady. Ne. Prostě dneska nemáme štěstí. Krom toho Land Rovera. Absolutně vůbec nic. Počkej, zkusíme se pát ještě do nějaký hromady. Ne. Krucinál. No, myslíte, že bych měl vzít třeba jako nějaký díly na toho Land Rovera? Že bych tady prohrabal to vrakoviště. Si úplně nemyslím jako. Podíváme se tady. Hele, BMW M4 dokonce. Nemáme, prostě nemáme auta. Není z čeho vybírat vůbec. Prostě nic tady nemají. Zklamali mě. A pojďme se teda podívat, co jsme si pořídili. Auto totálně na šrot. Normálně Land Rover, hele, to je hotovo. Tady vůbec nic není na tom autě. Ty krásno, jsem si koupil dobrý hrob. Jo. Čekaj, jsem to nakouslo. Tak to se máme na co těšit, no. V dalším díle. Protože bych nečekal, že bych si koupil jako až takovouhle vraždu. Tak to přesuneme nejdřív do myčky. Protože se toho budeme muset nejdřív trošku jako zbavit a vyčistit to. No nic, hele, já jsem moc rád, že odebíráte, komentujete, lajkujete a zase zdar u dalšího videa. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.